Chtěl bych bydlet někde na vesnici, Evo. To je pro mě ideální bydlení. Proč na vesnici? Co je na tom ideální? No, nejsou tam auta a lidi, ale jenom lesy, voda a ticho. Ale prosím tě, všechno je tak daleko. Práce, škola, doktor, obchody, kino, divadlo. Všude musíš jet autem. Podle mě je ideální bydlet ve městě. Chtěla bych bydlet přímo v centru. To by bylo fajn. No, tak musíme hledat nějaký kompromis. Určitě bych ale chtěl nějaký velký byt, minimálně 3 nebo radši 4+1.